Tak a jelikož kavárna bude i místo setkávání nejenom pro vysoké manažery, pro studenty různých, co pracují na projektech, ale i mileneckých dvojic, tak vám tady předvedeme, jak to v tom přítmí, případně ve světle jiných lustrů, než jsou tady teď, bude vypadat. Já vás poprosím, abyste se usadili, uvolněte se, čtěte. Možná kdybyste se sedli k sobě, tak to bude něco takový jako reální. Vy to zvládnete. Že už si nebudeme lhát. Ne, už ne. Budeme k sobě upřímní. Absolutně. Absolutně upřímní. Přesně tak. Už si nebudeme nevěrní. Cože? Já už přece nemohu vidět, co bude za pár let. Ty mi chceš být nevěrný? Nechci, teď ne, ale nemohu vyloučit, že jednou budu. Cože? Ty mi můžeš zaručit, že budeš za 10 kilovat. Můžu. Budu. Ale nemůžeš. Řekli jsme si, že budeme upřímní. A tohle si ani jeden slíbit nemůžeme. Chceme být spolu, ale jestli budeme, to je otázka. Co ty říkáš? Ty se chceš rozejít? Nechci. Ti říkám, že nechci. Dnes ne, zítra ne, za týden ne. Ale jak mám vědět, co bude za pár let? Tak proč mi to neřekneš na rovinu, že se chceš rozejít? Co? Já se nechci rozejít. Já se snažím být upřímný. Upřímný sám k sobě. Chci říct, že já k sobě nejsem upřímná? Že se lžu? To ne, vědomě. Tak já to nekecám. Pojď vy, chceme být sobě upřímný? Jo. Tak proč si nepřiznáme, že oba nevíme, co bude za pár let? Ale já to vím. Já ne. Miluješ mě ještě? To jo. Řekni mi to. Že to říkám. Takhle. Miluju tě. Budeš ke mně upřímný? Budu. Budeš mě milovat celý život? Ty jo. Že už se nezahneme? Ne. Tak budíš. Já vám děkuji. Tímto naše prohlídka končí, večírek začíná a poprosím vás, vy, co jste místo vstupného donesli nějaké dobroty, abyste je odvezli tady na stole, pak budou volně k dispozici. Něco ne, tak na baru poprosím 25 korun. A na baru, co je k dispozici, vidíte na tabulích, dokonce jsou tady asi tři tyhle lístečky, jeden je určitě na baru, na kterých je napsáno, co si můžete objednat, a až budete v ty dvě, až nám tady dojde víno a pivo odcházet, tak vás poprosím, abyste na chodbě byli co nejtiší, přeci jenom tam nahoře byli ti, co nechtěli podepisovat a pak podepsali. A byl to už jeden anonym, neradi bychom si zvylošovali statistiku. A pokud jsou mezi vámi kuřáci, tak poprosím taky chodit na ulici potichu. V první skupině dáme i popelník. A prosíme, co nejdál, nebo nemusíte jako odcházet úplně, ale aby to do těch vchodových dveří se ten dým nevracel. Já vám děkuji, doufám, že nám zachováte věrnost. Kdo nás ještě nesleduje na Facebooku, tak tady není. Takže se neodhlašujte, dobře se bavte a my se tady o vás budeme starat, co nám síly budou stačit. Díky.